Zdravím vás z e-shopu Hopsej.cz, kde si dneska představíme tohohle mazlíka. Je to elektrický skate od XVE, jmenuje se konkrétně Flex Riot. To Riot znamená, že motor není přímo v kolečkách, jako u verze Hub, ale motorky máte tady a následně se přináší ten točivý moment tady takovým klínovým řemenem. Výhoda tohohle řešení je ta, že si se můžete dát jakákoliv kolečka, která znáte normálně ze standardních longboardů, takže můžete víc experimentovat třeba i s velikostí, s tvrdostí, podle toho, na jakým povrchu jezdíte. Nevýhoda je v tom, že se tady ztrácí samozřejmě část energie, ale mezi námi oproti té verze Hub tady ty motorky mají větší výkon. Takže se to tak nějak jako vyrovná. Další nevýhoda je v tom, že je to řešení malinko hlučnější, ale jako za mě, když jsem na tom jezdil, tak pro mě to byla spíš výhoda, protože ono není jako úplně příjemný, když jedete za lidma pořád křičet pozor jedu, tak to oni jasně slyšejí ten elektromotor a uhýbají vám sami, takže to je vlastně výsledku fajn. To je tak za mě asi všechno k tady těm výhodám, nevýhodám těch obou řešení. Co se mi na tomhle skateu líbí strašně, je to, no, jako ze všech skateů, na kterých jsem jel, je to nejpohodlnější ovládání. Dobře se drží, ale hlavně ta reakce. Vy opravdu můžete strašně pomalinku jako přidávat nebo brzdit. Pomocí aplikace si můžete ještě nastavit, jak ve které části toho otočení tím ovládacím kolečkem, jak moc to bude brzdit nebo přidávat. Takže to můžete nastavit podle sebe. Jsou tam různý jízdní režimy. A jednoduše, abych jako se vrátil k tomu, co se mi na tom líbí, je to strašně intuitivní to ovládání. Není to tak, že to s váma hned cukne a ujede to pod váma. Pomalinku to přidává, pomalinku to zase brzdí. Takže i pro mě, a to nejsem jako skejťák, to bylo strašně příjemný poježděníčko hned od začátku, jo? Aniž bych byl nějaký profík. Samozřejmě pro profíky je super to, že si tady můžou pohrát s tou volbou koleček a pak si to užijou ještě úplně jinak. Taky mě překvapilo, že vlastně je mnohem lehčí, než jsem čekal, jo, je takový jako vzdušný. A co je super, že vlastně tady máte zvlášť baterku, tady zvlášť to pohonný ústrojí a uprostřed, kde je to nejdůležitější, tak není nic, takže ta deska krásně pruží, jo, a strašně příjemně se na tom jede, krásně to tlumí všechny nerovnosti. Takže pokud hledáte skate, na který je opravdu spolech, ke kterému jsou k mání všechny možné náhradní díly. My je na Hopsej.cz ani nemáme všechny vypsané, ale cokoliv byste potřebovali, tak nám prostě stačí napsat a jsou k mání. Tak pokud hledáte prostě něco, na co bude spolech, co frčí nehorázně, tak určitě skvělá volba. Takže můžete si ho přijít vyzkoušet k nám na Hopsej.cz, případně když ho najdete kdekoliv levnějc, tak neváhejte nám napsat, my určitě cenu dorovnáme, případně nabídneme ještě nižší. Jestli se vám video líbilo, odebírejte nás a uvidíte určitě spoustu dalších krásných hraček, které na Hopsej.cz nabízíme. Mějte se, ať to frčí, já už frčím taky. Čau.